Que tá falando Zvetnim, ó. A gente quer bonito papato, ó. Raz, dva, tři, čtyři. No. Březen 2015. Karlička papa, Hanička papa a babička tady takhle hezky pochoduje. No. Tak, dobrý, však si budeme vedle, ne? Ty děláš kopy, kopy, jo, takhle. Tak, no hezky papáš, no. Paráda. Za strýce Pavla, hezky papej, no, hezkyčku za strýce Pavla. A další bude za Kájit, za Káju, za Karličku, jo. Za Kájku taky, že jo? Za mámu taky, za taky, za tátu taky. Budeš ještě tu polívečku čočkovou, papa? Budeš? Po salátu si dáš ještě? Už to skoro máme.